1. Action. Yeah, menu tradičníma je myšlenka hasle. A jsem zpracoval. Mým zájmem je fotbal, hudba, hlavně ta hudba a věnuju se zpívání, solové zpívání. A chtěl bych vám zaspívat písničky od Božího králi O Lady Carnival. O Lady Carnival, a se zpívá to, jo. Tak se to říkáte, pane No, tak to je fakt úplně katastrofa. Na to vás nesmíme. A paní Osvaldová, Ještě něco, dospívejte. jakou lidovou nebo? Když se vám zarepují, to bude tak hodný. Ten můj obličej, panečko, tady nemeče, ty tvé vlásky, to jak mé hlásky, vole. Tak dál, no. Co, já? Berem vás. Pardon, já jsem byl Rudostovský a mám něco s vlastníkama, nemůžu moc zpívat, no. To asi 50, který to takhle zkouší. No. Ještě jednou. Ještě jednou. A ještě když jsem přišel ten z práce taky, no. Byla jsem výrobek, jestli chcete. Vy něco chtěli. Na lahváče třeba můžete jít něco. No, já to dneska ožeru, díky. Jo, tak to. Ne. Mám dal výrobek, jo. A kde se vzal ten hezký mikrofon? To je práce, vole. Tady půjčil vodu pízečku. Práce,